Ústav práva a právní vědy oslaví v říjnu tohoto roku 10 let své činnosti. Za tu dobu jsme vypracovali několik odborných studií pro parlament České republiky, uspořádali řadu významných konferencí a vydali stovky časopiseckých článků z oblasti práva a více než 20 odborných publikací z oblasti práva a managementu. V rámci našich profesních vzdělávacích programů jsme pomohli v odborném růstu skoro tisícovce českých manažerů. Vyučujeme odborné předměty z oblasti práva a managementu. Máme tým více než 50 zkušených lektorů a nabízíme celkem 26 právních a manažerských programů. Naše profesní programy MBA, LLM, DBA, MSc a další dnes patří mezi tradiční české vzdělávací programy svého druhu. Jsme nejstarší česká právní a manažerská instituce v České republice. 10 let je tradice, která zavazuje a kterou chceme s vaší pomocí rozvíjet dál. Těšíme se na vaši návštěvu. A pamatujte, že vzdělání je základ. To vždycky platilo a platí.